Pokud se vám moje videonávody líbí a jste s nimi spokojeni, budu moc ráda za vaše odběry. A mám tady další návod na úplně jednoduchý, hezký vzoreček. Vzor se plete z 8 ok a 4 řad. Na pletení je potřeba nabrat počet oddělitelných 8 plus 4 oka na symetrii a 2 oka krajová. Na dvojí opakování vzoru jsem nabrala 22 ok. Upletu si řadu hladce a začínám první řadu. Krajové oko sejmu, upletu 4 oka obrace, tři, čtyři, dvě oka spletu dohromady takhle ze zadu hladce, nahodím a dvě oka upletu hladce. Tak to je první opakování vzorku, druhé opakování je to samé, čtyři oka obrace, čtyři, dvě oka zase spletu takhle ze zadu hladce, nahodím a dvě oka hladce, čtyři oka na symetrii upletu obrace, a krajové taky obrace. Druhou řadu rubovou pletu všechna oka obrace. Krajové sejmu a pletu až do konce řady obrace. I nahození. Točím. Pletu třetí řadu vzoru. Krajové oko sejmu. Pletu čtyři oka obrace. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Dvě oka hladce. Nahodím. Teď si spletu tato dvě oka hladce s náklonem vlevo. Takže si je takhle přetočím. A upletu, spletu je hladce, aby mi šly očka takhle vlevo. Tady byl náklon vpravo a tady bude náklon vlevo. Teď platu zase druhé opakování vzorku. Čtyři oka obrace. Čtyři. Dvě oka hladce. Jedna. Dvě. Nahodím. A očka si takhle
přetočím a upletu je hladce za zadní nitku s naklonem vlevo. Tohle je druhé opakování vzorku. Tato čtyři oka jsou už jenom na symetrii, vždycky ke konci řady. Čtyři. A poslední krajové obrace. Čtvrtou řadu pletu zase obrace. A tohle je první opakování vzoru. Pokračovat budu tak, že budu vždycky tyto čtyři řady opakovat. A tohle byla čtvrtá a poslední řada vzoru. Pokračuju dále tak, že všechny tyhle čtyři řady pořád opakuju. Takže krajové oko sejmu a pletu čtyři oka obrace. Tahle dvě očka spletu takhle ze zadu hladce. Nahodím a dvě oka upletu hladce. Čtyři oka upletu obrace. Dvě oka spletu ze zadu takhle hladce. Nahodím a dvě oka upletu hladce. Čtyři obrace. A vždycky ke konci řady. A krajové tak. Hrubová strana se plete obrace.
další řadu pokračuju, vlastně to je třetí řada vzorů, vždycky opakuji po čtyřech řadách. Krajové oko sejmu, pletu čtyři oka obrace, dvě, tři, čtyři, dvě oka pletu hladce, jedna, dvě, nahodím a dvě oka splétám dohromady, musím si je přetočit, abych měla hezky náklon vlevo a spletu. Dále pokračuju zase stejně. Čtyři oka obrace. Dvě. Tři. Čtyři. Dvě oka hladce. Jedno. Druhé. Nahodím. Tahle dvě očka si přetočím. Vrátím zpátky a opletu hladce s náklonem vlevo. Konec řady, čtyři oka obrace. Hrubová strana, zase pletu celou řadu obrace. Jen krajové, první krajové oko sejmu a ostatní oka pletu obrace. To byla zase čtvrtá řada vzorku, kdy opakuju pořád od první do čtvrté řady. A takhle bude vzoreček potom vypadat z hrubové strany. Pletu ještě jedno opakování vzorku. Krajové oko sejmu a pletu čtyři oka obrace. Jedna. Dvě. Čtyři, dvě oka spletu, takhle ze zadu, hladce, s náklonem vpravo. Nahodím a dvě oka opletu hladce, jedna, dvě. A dále zase opakuju čtyři oka obrace, jedna, dvě, tři, čtyři, dvě oka spletu s náklonem vpravo, takhle ze zadu hladce.
nahodím a dvě oka upletu hladce. Jedno, druhé. Řadu končím čtyřmi oky obratcem. A krajové taky obratce. Tak to byla zase první řada vzoru. Druhá řada je obratcem. Krajové sejmu a pletu do konce řady obratcem. I s těmi nahozenými očky. Ta pletu taky obrace. Byla druhá řada vzorů. Pokračuju třetí řadou. Krajové oko sejmu, čtyři oka obrace. Dvě. Tři. Čtyři. Dvě oka hladce. Jedna, dvě, nahodím a dvě oka spletu hladce s naklonem vlevo. Musím si je přetočit, aby se mi nekřížily. A spletu hladce. Pokračuju čtyři oka obrace. Jedna, dvě, tři, čtyři, dvě oka hladce, jedna, dvě, nahodím a tahle dvě zase spletu dohromady s náklonem vlevo, přetočím si je a spletu je hladce takhle za zadní nitku. Poslední oka do kraje, pletu obratce, čtyři a krajové taky obratce. A čtvrtou řadu zase pletu, všechna oka obratce, jen první krajové sejmu. Tak to je ukázka vzorečku. Tady je vždycky náklon vpravo a náklon vlevo. Opakuju po čtyřech řadách.